Přátelé, kamarádi. Jedu na koni! Je to tady? Jedu na koni! Ježišmarja! Jedu na koni! Jedu na koni! Ježišmarja! Jedu na koni! Jedu na koni! Ježišmarja! Jedu na koni, jedu na koni, jedu na koni, Ježišmarja. Jedu na koni, jedu na koni, jedu na koni, Ježišmarja. Jdeme na to, přátelé. Je to tam, borci. To mám ještě 8% vyšší rychlost kvůli talentu. Ty vole, to je speed Josh. Hej! Tak. Hleďte na mne, kundy bosé. Tak jo, kamarádi, tak tohle byl mount teda. To by bylo.